Dokładnie. Kráťa zaspal s tou hudbou. To tam nechal Kráťa svoji na správu. Jasně, pojďme, bez kecání. Pojďme. Jdeme. Dobře, Borel. Přijde, když už to má Vojda, už se mu nabízej, jo? Kusto. Hej, pojď třeba, majsi, pojď! Pojď keba! Pojďme, vyjdeme gola, pojďme! Dobíháme! Pojď tam, kury, pojď si daleko! Hej, pojď to! Dobrý von! Dobře, pojď! Dobře. Mluvte na sebe! Co? Prostě vypl zvuk, ne? Tam přehrávači. Dobře! Dobře, pomůže! Dobře! Škoda! Dobře! Pojď, pojď, dívej! Pojď, máš místo! Vylaz ty! Dej mu nej! Už! Další! Dobrý balón. Ale pojď mu, hej! Pojď tam mu někdo! Hej,
střelbu. Kam jdeš? Teď do... Jo, jo. Na půl času. Dobrý balon, dobře, pojď, pojď. Dobře, dobře, pojď zádu, dobře, Luky, pojď. Teď jsem nechal hrát. Hej! Dobře, ne, v klidu. Výborně, kluci, výborně, zádu. A to je ono, běž pane Antino. Dobrá, dobře. Dobře, dobře. A to chce dnes, no. Sparta, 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 Sparta. Dobře. Nešel jako hrát. Dobře, celý sám. Dobře, dobře. Dobrá myšlenka, super. Bez, bez. A jdej. Zíru, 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 zíru. A ty může. Nesmí, dobře, zábrý. Zábrý, zábrý. Pavlot, do strany. Pilas. Pojď, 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 musíš dorazit. Jeden, jeden. Dobře. Jdej dvorem. Půjde běžbu. Vepni si a pojď si na své. Jono. Nemá se kvůrat. Jono. Otači, otači, jedna starčina. Rychle o točku. Finu najdi, hej! Ty pičo, Mura! Dobře. Dívej, Jura. Na pasi. Kluci, ten Fino hraje trošku výš, vole, aby je co není své, musí to dostat. Je volný, hej! Hej, jsi kontrolovaný, dobře. Ty ne, ty nehráš. Kdo se pohne? Máme! Ne, kurva, už jít před tím metrům. Dobře. Dobře, dobře, máme, máme kopem, pojď. Pojď, dobře, v klidu, v klidu. Běžte tam. Pojď kudy, Diego. Kurva. Pojď, ale musíš ho bejt, ale. Dobře. Tak. Jde mu to pěkně. Pojď, musíš. Dobře, pojď ještě. Ještě kurý, pojď. Zkus to tam dát. Ty špek, vole! Dobře. Hej, Zara!
No musíš ho, musíš Honzi. Pořád Honzi. Dobře, pojď. Dobře. Kurý, pojď dorazo. Dobře, pojď. Pojď dobře, na půlce, pojď. Jaké vám, kurý? Kurý, pojď. Nejmu. Dáte ono! Dej ho tam! Borbi se, Borbel! Běž tam, Borbel! Kudy! Kurvo! Nejmu to! Dáme! Čaj můžou vyjet! Nemůžou hrát. Dobře. Dovnitř, Palí! Aj bojí! Kurva, proč to nevystřelíme, Palí? Do prdeli zkrává mě! Nevíme, co z toho je, kurva! Nevím to! Nevím to! Palí, zkus to na vapně! Zkus to! Lepší než založit protiútok, ne? Jednoduchá. Tak, to je ono. Kudy ti jde? Dobře. Zajď, kudy jde? Kudy dovejíc. Pojď dovnitř, pojď! Už to byš dovnitř. Už to musím kudla vystřelit. Vystřel! Dobře! Dobrý rok, kudy, dobře! Lukáš, druhá zas tak zmrdaná, vole. Záležet na tom balonu, si dejte vždycky záležet! Luky zpřesní. Českou náhru. Pojď, odskoč si, ať bakomu dá, dej! Luky, vyběhni. Kudy, pojď na svoje. Pojďte, zada. Ale on nemá komu, ale dobře, dobře. Au! To nemá komu. Ty vole, čo Miro, kurva, to je lehké na hru, piče, víte, co z toho je.
Vada! Dobře, Fido! Pojď, Kuri, pojď! Dobře, Kuri, já! Dobré, Kuri, dobré, pojď ještě! Pojď už dívej, Lukáš! Už Lukáš, kurva, do píče! No, něco z toho je, kurva! Filip, zajdi se! Musíš ho zdat! Musíš ho zdat! Sám! To kurva je, vole! Dobře, auty, výborně! Výborně, aut! Dobré, si ty nevadí! Nevadí, Filip, jdi to příště zjede tam, na druhou! Ty vole, hoši! Co má? Je to tvojí motýl, hej! Dobře, dívej! Tak, to je ono! Hej, dívej, dívej! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 pojď! Dobře, pá, dobře, Tome! Nimi kam dej, vole. Už to tam dej, kurva. Pojď na svoje, Němi. Jo, stůj. Dobře. Mně to bylo dost riskantní, vole. Pepe! Dobrej, mám prodlužo. Dobře, sám. Kada už! Kdo je hluký? Dobře, dobře! Hudík! To je dobře, Vojta! Dobře! Hluký, když tam jdeš, musíš na 100%! Potom akorát otevřeš prostor, jdeš z toho hovno! Když jdeš, tak jdeš! Dobře! Pojď, pojď, sám, podívej se! V klidu! Hrestím, kudy mene! Kudvoši! Do prdele! Nenechte je hrát! Dobře, Fino! Pojď! Rozděl to! Běž už a gol! Gol! Výborně, chlapi! Výborně, Fino! To bude spadej do té brány, vole. Dobře, kluci, Fino, dobře, model. Super. A pořád. Pořád, dobře, dobře. Dobře, dobře! Ej, kurva! Dobře, Jure, pojď! Dobře! Dívej, dívej, dívej! Pali, běž! Bez faulu! Dobře, dobře! Pojď mu tu! Dobře, Lukáš! A pojď! To piče pomáš, vole, tam šel! Ale pojď mi! Ale je, co je! Pojď mi! Pojď mi! Pojď mi! Pojď mi! Pojď mi! Pojď mi! Pojď mi!
Rudišo! Ší, přesně. Dobře. Dobře. Fido, pojď, musíš ho dohrát. Musíš ho dohrát s faulem, dobře, máme, nemáme, pojď. Pojď, Fido, Fido! Ale nechci se střed hrát. Dobře, spíce. Uklidni! Tak. Uklidni hru, hej! Vyves, Honzo. Nehoď, nehoď, nehoď! Tak, to je ono. Dívej, kurý vyběhn. Kurva, pičo, model, přesně. Kurva, je to, co z toho je, do prdele. Dobře, Fido! Dobře, Tome, pojď, Tome! Gol, gol, jo! Vedle, Kliče! Klipe, dobře! Čendo, zodpovědě! Fido! Hej! Musíme dávat! Přesně ono, Fido, to je přesně ono! Čendo, trestej! Musíš! Pojď, pomalu na něho, Honzo! Pojď, kurý, pojď, kurý, dohraj ho! Dobře, máme, výborně, kurý! Dobře, kurý! Fido, máme čas, nikam nespěchejte! Fido! Fido! Sam! Sam! Dobře. Pojď, pojď, kurý. Pojď, kurý. Proč to nestřelíš, kurva? Sám, klidu, klidu. Víte, co z toho jedu? Dobře, ruka. Pojď, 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 pojď. Musíš mít, musíš podat. Obsáď. Dobře. Kurý, kurý, ty to vůj. Přesně ono, to je ta chvilka. Nastřelu. Ty si kovol. Kovol si tam. To tam nenahrávej. Dobrý, ale pojď, pojď, hrajem. To udělali zápasy. Kde nahrávej ve vápně? A pojď, zase to sáme, zase to přijde, pojď, teď ti to ukážej. Nehoň! Zarapovat sám! Tak, to je ono. Kudy, běž! Pojď, kudy, no, a běž, a dobře. A dej. A teď, olej. A gol. Kurva. Dobře, kudy. Dobře. Fauli. Dobře. Kudy, dobře, to nám dál. Kudy, výborně. Ne, počkej, to může, vole. Tam je mám. Fido! Hej, hej! Obuď se, Fido. Pojď hra zpěš! Přel! Dobrá! Dobře, dobře, vole, výborně! Roman! Do malého teď pojď! Do malého pojďte! Pojď! Hej! Fido! Pojď tam udělat vítr! Pojď! Počkej, paličku, hej! Počkej! Na odražení, jo? Na odražení. Dobrý balón? Jako? Ty pičo! Paličku, výborně, kople! Ale musíme střílet, musíme střílet. To bylo ono. Roman, před rohem, výborně, to je ono, dovol si. Pojď, pojď, pojď! Už sledujte to v tom mapě. Dobrá, bluky trošku zlepší. Oni už můžou hodit. Pojď, pojď! Nemáš, nemáš. Kurý, sledujte to v tom mapě. Pojďte tady. Sledujte. Nechte, nechte. Kluka, se nebudeme vidět.
Půjde do zadu, hej. Oni jde! Dobře, Čendo. Dívej, Škica. Dej mu hůl. Dobře, pojď tam. Dobré go. Hej, výborně napět, výborně napět, hej! Dejte jen gol! Pojďte ven! Pojďte na hlavu! Pojď, Spírek! Musíš první! A už Honza! Pojďte, dejte, vyklašte to! Jeli ho, hej. Musíš model, musíš ho dohrát. Dobře, je nás málo zadu, hej. Dobře. Nešudu, Jirka, na 11 tady máte. Dobře. Dobře. Dobrý balon, dobře. Klidu, vydechnem. Ruky si sám, pojď. Tak, to je ono. Tak, pojď tudy, pojď tudy. Pojď tudy! Vypte jen to! Pojďte, hej! Ty vole, to dobře se střeje, vole. Otoč balo, dotoč! Nastartuj Kuriho! Nastartuj Kuriho! To samý moči. Čupni mu to! Pojď, pojď, pojď. Ano! Dobře, Šlapák, dobře! Dobře, Kuri, dobře, Kuri! Výborně! Musí se ti ukázat, jak nejde. Ani zaš tam na půlku. Na půlku. Vidím na půlku. Budou záda, Fino! Nastartuj Maličkého! Maličký den! Dobře! Dobře, běh! Dobře, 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 dobře! To je ono, pořád! Roman, výborná práce! Hej, co uvěř! Pořád oni bušíme, musíme pořád! To stejné! Pojď! Musíš hrát! Pojď tam! Dobře, Hunec! Dobře, Hudy, na hoře! Filip, Filip, Filip! Dobře jste to zahráli! Ale to už ne. Ale dobře, dobře, dobře! Dobře! Kurva, nesmí hrát. Dobře, pořád ještě. Luky! Tam ho! Tam, dobře, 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 kluci, to je ono. Kurý, nehoň se. Tak a pojď na svoje, pojď. A klidečku, otoč to tam. Pojď, jede nahoru dolů. Nevidíš, co mě dlouho, máš na se celu. Hej, klidni hru, hej, hej! Kurý, tady se nehoň, to nebylo autu u branců. Tak teď ho nemůžeš dát volit. Dobře, pojď Luky. Jednoduše. Pojď Luky, paní. Dobrej faul, dobře, máme. Kuri ne. Počkej, Kuri neháš. Počkej. Kuri neháš ty. Kuri. Kuri neháš. Pojď, ty si pojď na svoje, ty neháš. Neháš, Kuri. A běž už. Pojď dopředu, pojď. Běž dopředu. Na lajny, do lajny měl zít, kurva, Kuri. Jdou záda, jdou ti záda. A dívej, mi druhá.
Otoč se si sám! A kurý. Tak. Všechno si dej! Dobrý balón, dobrý gol. Dobře! Kurý! Pojď do táhni! Fido, napředek! Kurý, to propadlo, buch! Dej mu zpátky! Dobrá. Dívej, a dívej hned, kurý. Tak. Kurý, dej to mě, dej to. Zada. Zada, budou zada. Velké. Hala. Kurva, škoda. Šel to přemýt, ale. Ale musíš ho hrát, musíš ho hrát. Hrejdom, hrejdom, hrejdom! Pojďme! Pojď tam! Pojď, pojď! Dejte gol! Pojď, Aňo! Ještě! Ať je přeba. Dobře. Oh. Dobře, dobře, kluci, to je ono! Dobře, do strany, dobří, dobrý náběh, ve čtyrech, výborně! Buď odpovědný zadu, hej! Pomož! Pomož! Fido, Fido, kouzí, Fido! Víš zaň ho! Ještě! Už tady má ty... Dobře. Dobře, a už Čendo, Pavel. Musíš! Pojď, kurý! Musíš! Dobře, kurý, dobře! Dobře, kurý, pojď! Dobře, to je ono, kurý, žádné hádání. Dohrál s tom, dohrál s tom, pojď! Pojď se, Pišto, pěšky! Ti běž! Tak! Fido, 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 Fido! Teďka je defi, to musí pomoct! Už nemůžu hrát. Dobře, Fido. A dívej teď. Píš, kurý gol. Kurý. Pičo. Go. Go. Ty vole. Dobře, pojďme, pořád!
Pavel, bacha na to. Jej, Lukáš. Musíš zrychlit. Dejte to průčí. Co z toho je? Musíš hrát. Dobře, dobře. Pojď tam, pojď tam. Dobře, dobře. Pojď, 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 pojď. Pojď sám, pojď sám. A uteč ho. Kurva, kudy. Pič. Řekavý. Zada, zada. Dobrý, máš čas. Kontroluj, Luky, kontroluj, klidu. Počkej, počkej, máme klidu. Dobrý, ono neviděl, dobrý. Počechy, odechy. Lepší jak A musí se ho hned... Máme, máme, dobře. Počkej, počkej, skica leží. Máte? Přestat leží. Vydechlem to. Nejde hrát 90. A dej mu. Pičo, proč my hrajeme doplný? Proč? My hrajeme doplný, pičo mi řekni. No, nej to kurva, tady toto lepší, do prdele přes. Dobře. Přes ty křídla, kurva, hrajeme to přes tři, kde to zkazíme. A jde to hned spad. Musíme. Dobře. Ještě pojď hrát. Pojď ruky od sebe a pojď sedma. Pojď ruky, dobře, výborně ruky. Drží ho, pojď. Saď. Dobře. On to v klidu, vydechni, máme čas. Ty šulina urval, hej. Dobrý, dobrý, ale. Dobrý. Dobrý ruky. Hrejte, někde hrejte. Dobře. Tak, to je on. Kurva uši, to je tolik snažených naher dneska za to. Běž tam, palí. Dobře, palí. Pojď ještě. Dobře. Pojď ještě. Dobře, Luky. Ještě. Fido, ještě. Ale. Ty vole, to je hrozně, vole. On neukáže, vole. Hej! Ojaj.
Dobře, Luka. Musí hrát dobře, kury. Ještě kury. Nesvírá, nesvírá! Dobře, šlapák! Druhej, vole! Co spadni teda, či kurva, než takovou výhodu na... Pojď za mnou! Pojď za mnou! Dobře, sám si! Nesvím, Miro! Dobře! Je nás málo vzadu, hej! Tady je to finanční, vole! Monta! Musíš, kurý, musíš! Pojď, kurý, pojď! Dobře! Musí to hrát! Musí to hrát! Pojď! Pojď, využijem to, že to... Pojď, využijem! Prostě má hráč takový hura, fotbal! Hráč to plný do prdele! Sklidí se, pojď si pro ten balón! Zada! Odchoď mu, dej mu to zpátky! Počkej, takhle hrát, ne? Jak dlouho? Kurva, zadek! To zůmne řeknou, ty vole. Kave! Sklidíme tu. Pojď si pro ten vír! Klidíc, já si ve předu taky odpočinou, ty vole, jde nahoru dolů! Nemůžou vydržet 90 minut, vole. No kurva! Pojď rychle! Luky, zavři to tady, na tohle nám žučary! Dobře! Dobrej faul, pojď! Už je vycucat jak prase, vole. Dobře. Dobře, Tome. Fauly, dobře. Hej, už to sklidněte, ty vole. Nemůžete pořád vole. Už se vyjechno, vole. Jdeme do konce, vole. Zbytečné, jasné? Dobře, dobře! Přilejme, kurva, musím si... Ne já, kurva. Dobře, Fido. Dívej, dívej, Tomáš, tak. Kurva.
píčami. Vystřel, dobře. Ty vole! Jedna, dva, dokonce to bylo, neudruj! Pojď to sám si! Dívej! Tak! Pojď, Palo, pojď! Jdeš tam víc! Jdeš tam! Jdeš tam! Už mám akum rok, dobrý! Dobrý rok, dobrý rok! Tady nebylo nic špatně teďka, to bude. No, teď narvám, to bude. Jdem tam. Roman. Pojď, ale spíš. Otoč už, otoč. Na svoji si odpočíneš, pojď. Ale ještě pojď, hopem už. Fido, pomoz, Fido, pomoz. Pojď, Fido, pojď. Jako píče toho se. Nesmírá, dobře, dobře, Fido, pojď. Zada, zada. Fido. Klidu už. Pojď tam, Lukas. Běž tam, běž. Dobře, kluci, dobře. Nehrál, začal na laně. No, začal na laně a pak... To se po 10 minut, tak hrál bez sebe. Pojďme, chytaj začátek, pojďme! Pojďme, pojďme, hraje už! Pojď, hrát! Dobře! Pojď, Palí, pojď, dorazí ho, doraz ho! Kudy tam byla počkej? Ano, je těžké, Pavel. Jenom musí hrát. Pojď, Kry, pojď, Kry! Dobře. Široké, hej, široké! První roh, vole, kurva, do prdele. Kde má tady, vole, rychle? Loke! Loke, kde jo?
Tak vás spadnou dvole, že jo, ty pěho. Luky! Lukáš Marek! První balón máš, jasné? Teď se nechá rozhodit, vole. Že bráně, máš spadnout, kurva, že do něho žduká, nechceš mi žduká. Ty bere brankaře. Dva. Tři rohu ještě, vole. Teď se nechá rozhodit, vole. Soutřeče! Bude ho vytlačit! Neper se, já jsou třece! Čo kurva! Prdele, vole! To je ono, kurva! Bude tě musíš zůstat do prdele s nima. Čo to tam zpívá, vole? Lepší, lepší, hej! To or? Tak ho tam a otlač, ty! Otlač, ty ho to! Tak ho to pičo se otlačit! Ven! Balo padneš, pojď! Pojď musíš! V klidu, Tome, v klidu, záda! Musíš hrát pryč! Hej, dobře, dobře, Tome! Hej! Uklidněte to už! Proč pícháte do prdele? Pojď tady ho, pojď! Uši! Honzo! Jemi! Uklidněte to už to vzadu! Kam spícháte? Zada! Zada! Pojď! Ještě! Máme! Hoši! Co zase to je začátek, do piče, teď druhý půl času. Stavi! No a běž tam, Tome! Dobře, Tome! Běž tam! Pojďte se můj! Dobře, skýtá! Pojďte zpátky, pojďte zpátky, je balón, Fildo! Hej, pojď! Pojďte zpátky! Tomáš, jak jsem si mohl říct dvojku, Tome, pojď, vystartuj. Dobrý, dvojka je volná, vem si ju. Pojď, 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 ten náběh, nastřed! Ten dlouhý balon! Sobej! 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 Vojta, Fido!
Pěšky modelový, palisek! Pali! Pojď na zále. Pomoc, hej! Pojďte to, Kaťa! Pojďte, starý liga. Spolu hrejte, jo? Pomoc! Na Jiříka nový. Hlavy si viděli vyhrali. Pojďme, máme! Pojď! Bírej to! Jo, jebel loktem! Pojď to hraj jak požáru, prdele, se na to dívej. Vrátíme to v klidu, je to na půlce, pojďme! Co to vědět? Němec! Fido! Cože? Pojď! Pavel, musíš bez fálu, pojď! Vy vás to neví! Paní, kurva! Dobře, ani! Skica, uklidněte to, máme čas! Hej, hej! Začíná s těma zbytečně divočíme! Klidu, nedivočíme! Těžké! Už to jsou těžké, vole, balony, kurva! Pojď se letit! Letit musíš jít, běžaj ho! Běž! Dobře, dobře! Hej, máme čas, klidu, nespíchnite mi tam. Těžké náhry, těžké tě utkáváme. Davide, posuňte se! Dobré rok, dobré rok! Balon už není. Mají? Moderní! Moderní skočí! Počí na Fido! Smola 2. Kuzmanovi 2, smola 1. Hej, dobrá, tak. Dobré, Palo, dobře, dobře, nevadí, pojď. Zakončené. Palo, nepojď hrát dolů, pojď na svoje. Jiko, sedujte to už. Jiko, sedu, Palo. Pojď, oni můžou hrát, pojď, běž tam. Všetci musí. Dobře jste to, dobře jste, ono. Jdu taky, ty kterou skočí. Jdi do bakala, pani. Dobrý balón. Kudy? No. Co? Proč? Proč to hledeš si jde kurý, vole? Dobře. Pojď. Ty vole, my skončíme na 2 metry náhry. Pojď, no. Ty si zaležet. On to nechtěl chyť. Dobře, Alzo, dobře, Alzo. Dobře, Alzo. To je ono, dobře. Čome. Pojď, pojď. To si tak, ne? Kurva. Výborně, vysoko na jich, super! Oši, už se, už hey, žrou! Dívej! Žrou! Ty ne, ty zůstaň na středu! Marišku, ty musíš pomoct! Dobře, dobře! Ne, potom na YouTube. Dobře, kurý, pojď! Vyskej to! Dobře, dobře, pojď, vada! Pojď, kakas! A hlavou, pojď tu! Kurva, to učí na hlavou, prdele! Ještě, ještě!
Dobře, Filo, Filo, pojď! Filo! Karta! Filo! Pojď! Pojď ti! Pojď tam! Pojď to zodpovědněji! Do piče! Pičo, pičo, ne, rychlej, vole, bacha na něho, kurva. V klidu, kvás píchač, udec, vole. Hrej to ven. Pičo, proč se vám takové těžké věci, vole. Dobře! Nadále! Pojďme hrát za to svoje! Nenecháme hrát! Nemusíš teda ty těla stejně, hej! Pičo, já, vole, to měl na hlavě, vole, kurva. Pičo, já, kurva, kurva. Tu vidíme, kurva, hrajem to. Nahrajem, vole, Vojto, kurva! Pojďme, pojďme, tu je to! Komlade, komlade! Hajda! Yes! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Pojďme, pojďme! Dorazo, Meta! Vypuzo! Zastavu, vlastně! Vlastně! Pojď, dobrý, ale je to pryč, pojďme hrát dál! Pojď, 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 dobře, pojď ještě pary. Pojď, ale musíš, musíš! Dobře! Metla, dobře, znova, znova, bude to! To je jen to, co se musíme zodpovědět, kluci! Nesmí, nesmí! Musíme hrát to svoje, máme aut. A znova. Budi, najdi si místo a neper se tam, hej! Ši bacha zase bude přes toho brankaře a musíte ho stávat dostat ven. A kurva, kde ti odpustilo to co? Ale... Víš, jak jsou bez lidi, to říkáme. Byla červená. Ten tým ještě za ní, on začal dělat. Všichni se musel dělat, 10 lidí jsme přijde, 5 metrů. Byla jasná. Všichni přijde. To jsou 2 metrů, to jsou to fakt nikdy nemocí. Soutřeče! Hej! Soutřeče! Vytáčo, bez foulu hlavně. Co to tam pochází, vole, ale... Au, dobře! To tam nešel pochází. Chci ti přírodní prošli. Zblídni se! Hrej to dopředu. Ať se poperu! Hrajo.
Už to je hned zpátky, to je na piču, ale musíte to podržet. Přidupe, málo, kurva. Dobře. Dobře. Pojďte to, hablo! Pojď, hlava jedna! Pojď, jeden, jeden, pojď! Dole! Dobře! Miro, nech ten balón, nech balón a běž! Filo, pojď, pojď! Nediskutuj, pojď, vrať to! Fili, Fili, nediskutujte, klidněte to a hrajeme dál, to svoje, pojďme hrát to svoje! Jedna z balón vzadu, hej! Jedna z balón vzadu, kolikrát to mám přišel? Dobře, jdeme! Už kurva, to jsou špeky, vole! A v klidu, hudec, v klidu! Dobře! Mali, dej se tam! Mali, dej! Dobře! Jdu gol! Kurva gol! No! No! Ty piči, to není pravda, vole! To není to už jen, vole! Pojď to vrát! Zino, ne! Ne! Dobře, já pojď! Ona, Vážu! Dej ho už! Zino, no! Zadu, kluci! Nehoď! Neblaž! Filipe! Nemusíme sprintovat! Potřebujeme vzadu nedostat! Vylečme všichni na zemi a ty tady takovou kombinaci děláte! Vlávku! Já to dokupu! Pojďme, pojďme, hrajem! Pojď, Paliku, výborně, Palik, pojď! Nevadí, Palik, pojď! Nechej balón, pojď na svoje! Musíš Fili! Dobře! Pořád! Pojď, Filipe, pojď! Miro, musíš hrát! Dobře! Máme, Miro! Miro, Luky! A Filu věc! Dobře, dívej! Dobře! Kurec, klidu! Vej to dolů, ven! Pojď na vrch! Vej to, ven! Ty musíš nechat vydechnout tyho vrámce taky trochu, kurva. Fido! Už pojď k nám, jo? Fido! Už si teďka choď pro ty balony, jak si zvyklý, už ne na vrch! Drsni si model! Už si pojď pro ten balon, Fido! Dobře, běž tam, kury! Běž! Dobře, kury! Kavis, hejte! Kavis! Hej, jsme vzadu 13, proč? Hej, kurva! Kurec, Fido. Bude zelé vydecho, hrej to dopředu. Fido, prosím tě, po páté, pojď pak naši. To?
Pustil, že? Ty pičo, Miro, kurva, kurva, čili zaplo. Pojď tam tu vidíš! Já jsem se srazil. Já jsem si dělal, jak ta kuka mnoha z toho. Jak svině, ale když mě kýl. Co povědě? Pokaždě. Jsem myslel, jako víš, že si to vrátíš do vědavy, ale tím je takhle na patách. Čo tak si nepožívám? Dobře. Dobře, dobře! Dobře, dobře, dobrý faul. Klidu, klidu. Nikam nespíchej. Nikam, nikam nespíchej. Dobře, skytá. Dobře. Mám jít teď. Děkubo, boj se. Dobré, jau. Pojď zpátky, pojď, Filip, pojď. Pauli, hej, červený hraje. Pauli. Pauli. Hejte, Kubo. Pojď vás, Filip, pojď vás, Filip. Dobrý faul, dobrý. Dobře, v klidu. Počkej! Počkej, v klidu, tak Fili na ní. Ne, ne, dole. Pojďte, ukáčte, co pojďte s bajnou. Dobře, dobře, kudy tam jde? Tak pojď, dáme dlouhý! Pojď hrát! Ty vole, jdu struk! Dobrý, všechno dobré, vole, ale... Jasný pohled. To už trhne ruka, mám.
Zodpovědně, hej, soustřece! Bude tady Kouli, nasadí to! Tak, pojď do hlavy! Dobře, pali. Dobře, nedej se paličku. Už vat je, to je nebezpečné. Luky, první balón, hej! Marek, první balón! Luky, první balón, pojď! To piču, to mi je. To bylo asi to jenom přidé. Ty piču, vole! To sám byl, pojď! Ne, nic se neděje, hrajem podle stejně. Pojďme, hrajem podle stejně. Pojďme. Dobře, dobře. Pojď, pojď. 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 Pojď, dej mu. Dobře. Kudy. Dobrý, Kory, dobrý. Ty to bylo s píšťalou. Ty vole, to bylo s píšťalou. To je neskutečný, to je neskutečný. Nikdy se to nenaučí. Nikdy se to nenaučí. Pojďte to! Roňas! Pojďte to zpívat tady, tak? Co zpíkalo na kartu? Tak pískej dřív, vole! Tam to pak dáváš karty, hej! Ale to bylo zpíkalo, kurva, nebo to zpíkalo kartu, vole, takovou pičovinu, vole. Ani? Uši, kurva! Uši! Pablo, vrata! Vícu má! Hej, tak! Kicap! Ty vole! Jerezte ho! Dobrá! Dobrá! Pekno! Hej! To se jsi na kartu, vole! Dobrá! Dobře! Pojďte, vole! Jeden kartu! Fantastické kartu z pohledu, co? Vole dává, za pičoviny dává, vole! Aleš, spíš nebo dát kartu. Pičo, už je jebe, pičo, zbrý. Dá kartu tobě. To nikdy nenaučím. Pojďme! Běž! Běž! Vy to brali! Do kola! Pojďte na zadní! No, kol! Vy prostě pičo jedne, pičo! Tady! Běž do hajdu! Stavej, paličku, stavej! Tady, Kubo! Come on, come on.
Dobře, pojď, pojď, dobře. Dobře. Metla, běž tam. Pořád. Čerstvej. Hoň, hoň, Meti, hoň. Dobře. Čauvej, čauvej. Poďa, len čo hrať! Hej, to je nás, kule, sed na zlaté! Čo, môžu nechávať tu takový prostor, vole? Dobře, dobře. Hej, hrajú. Dobře, chvíľu. Hej, čas! Bude, nikde nespichej, vole. Ne. Pičo, jsou tady. Proč to kurva hrajete tak komplikovaně? Do piče, vole, mají tam pět hráčů, vole. Pojď si tady do kraje, že to jsou takové těžké balony, co z toho. Já si myslím, že Skica dostane a můžu spolu. Hej, nemohu. Dobrý, dobrý, Pavlík, nevadí, vyjde, dáš ho ještě, pojď. To musíme mít my, ale. On to zaprvé neviděl, on to zapisal na zachování. Hej, zažvi a spadni třeba, taky budeme mít faul. Rozeberte to tam, Pali. Meti, Meti, běž pomoc na hlavu, běž pomoc na hlavu, pojď ale. Buď odpovědný, hej! Helasko! Dívej se! Helas, kamo! Helas, kamo! Ven musíte! Veslo! Dobře! Pojď ještě! Dva, tři jsou tady! Tři, kurva! Pojď to, pojď, musíš ho tam, pojď, musíš ho narazit! Dorazou! Dobře, to je ono! Otevřeme to je! Kurý, a běž, kurý! Běž! Dobrá! Dobře, kopeme, výborně, hej, v klidu, v klidu. Máme, máme! Jo, zadrží, vole! Zadrží do piče! Dobře! Dobře! Vojto, zarví ještě, pojď zarví, Vojto! Musíš hrát, Skica! Dobře! Kurva, nesvěl! Dobře, dobře! Palisku, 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 pojď, pojď! Já tě nepotřebuju kecadu balon, já tě potřebuju tamte! Pali, pojď, vrát to, vrát to! Dobře! Na půlce kecad, na co tam jsi? Hrajem, hrajem! Pojď tam! Pojď
Pičo. A pojď! Onel, musíš ho udržet! Dobře, kury! Čo, Lukáš, to bylo si, když tam ležel. Tam musíš vyskoť. Dejte gol, dejte 3-1. Udí! Utačej! Utíkej, tady zbůj, tady zbůj, odskoť! Udívej, ne, a už, a už. Dobře, ty tam jít, dobro. Gol, tři, půle. Jinový střel. Pojďte tam! Gol! Tři, půle, dobře! Dobře, voda, to je voda! Musíme zprvní, zprvní, hej! Dobře, ruky! Sám, sám! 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 Pojď, pojď, sám! Pojď, pojď, sám! Za sebou! Pojď, pojď! Pojď, pojď, Hanis, kurva! Do piče, kurze, spadne to, vole! To je asi faul, vole, piče, proč mi spadne? To si děláš, piču! Lukáš! Lukáš! Čo, jak ho může někdo, jako, to není možný, vole, 150 kg kapale může jít ofalovat. Ani jeden, vole, teď to pičo trefil a já, ani jeden mu nepíš to, vole, kurva. Čo, a potom, vole, 60 kg na něho tam, vole, to a... Ne, pičo, nikdy se ho neučí, nikdy, vole. Pojď kam víc. Už nikde nespíchejte, nehry ty jim zakápu. Pojďte ani z toho nejde, protože je kurva jedno hned zpátky. Kica, musíš! A se ti neotočí, Miro! Daleko, kurva! Dobře, Miro! Dobře! Dobře, Filip, pojď! Pojď, Filip, pojď, utečeš! Dobře, Filip, dobře! A už pojď tam! Tak piči, vole, proč ješel kurvaní, vole. Dobře, dobře, kurý, pojď! Sám ješ, kurý. Kurý, pojď, dá si tu puksu daleko. Hej, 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 go! Jsi žlutá! Dobře, už nic se nemůžu to Ale on nejde píšťalka slyšet, rozumíš? On nejde slyšet píšťalka. Ale on neukáže, kdo má kupát. On je úplně nemožný. Nečínal horší. Hej, Pauli! To starý! Už je tady má to sednáska! Ne! Jo, dobře, dobře! Dobře, dobře! Dobře, dobře! Dobře, dobře! Dobře, dobře! Dobře, dobře! Tak to musíte. Honzo, nikde neštítej, v klidu! Hrej, výhoda byla, pojď!
nahrál na piču, není můj problém! Pojďte dlouhé! Ale on nechal výhodu, On to skurví a pak... Thank you.